Čau, vítám vás u dalšího videa. Tentokrát se podíváme, jak se synové budou chtít pomstit Berncovi. Jak to dopadne, na se mrkneme. Jdeme na to. Že umíš dobře líbat? Dnes bude dědula oficiálně prohlášen za chráněnou přírodní památku. Co má být, že nějaký šutr vypadá jako starý prďola? Můj fotr vypadá jako opice. Marte, slíbil jsi, že to přirovnání nebudeš používat. Měli jsme dohodu. Křivonozí bezemci. Nemohli bychom jim rozdat přikrývky infikované neštovicemi. Jsme dávno očkovaný, trotle. Je, toho jsem si nikdy nevšimla, z oka mu roste strom. Jestli ten strom zesílí, tak tu skálu zničí. Přijdeme o turisty, kdo si pak koupí u cesty moji kukuřici. Ty žádnou kukuřici neprodáváš. Ještě toho o mně spoustu nevíš. Asi by se hodně divila. Ride a painted pony, let the spinning wheel spin. Tak to byli Blood a Tears. Chudák svět se toho nedožil. Ještě předtím, než náměstek ministra vnitra prohlásí dědulu za přírodní památku, vyslechneme si báseň, kterou napsala premiantka Líza Simpsonova. Díky. Dědula a net Oda na antropomorfní skálu. Teď udělám něco, co jsem ještě nikdy neudělal. Pomůžu starému člověku. Tvář tvá, vychrente saná. Jedeme domů. Musím to dočíst. Dočteš to jindy, valí se na nás dědula. Pane Bernsi, pan Burns je mrtev a zrovna dnes se mu chtěl ukázat svoje tetování. Můj nejmilejší šéf. To je k nevíře, že je ta stará skála fuč? Z mojí ódy se stala elegie. Elegie, kterou nikdo neuslyší. Aspoň k něčemu to celý bylo dobrý. Barte, máš ročního zaracha. Zaplatím kauci. Tak jo, 3 babky. Tak proč tu báseň nevydáš? Že bych ji vydala sama? Proč ne? Můžu dát dohromady celé noviny věnované jenom té skále. Budu jako Catherine Grahamová. Nebo jako ta, co tlačí vozík Larryho Flinta. Pane Bernsi, snad je lépe, že jste skonal dříve, než mohl čas otupit vaši krásu. Přestaňte vejít, Bejlone, jsem naživu. Safra, to patří dovnitř. Pane, vy žijete, ale jak to? Díky svojí křehké konstituci jsem se vešel do vzduchové kapsy. Živil jsem se vším, co mi přišlo do cesty. Naštěstí mě paní Krková kojila tak dlouho, dokud jsem nenabral další síly. Podíváme se, jak prostý lid truchlí pro svého padlého boha, mě. A tak, den po tragédii, město stále oplakává ztrátu ctihodného starce. Pěkné. Byl milován dětmi. Jistě, jak jinak. Jeho věk se odhadoval na 1000 let. Už je mi pár let, 89. Budeš nám chybět, dědulo. Rychle, Smithersi, zavlažte mě. Ale kdo nám rozhodně chybět nebude, je zesnulý C. Montgomery Burns, majitel Springfieldské jaderné elektrárny, který se těšil všeobecnému opovržení. Díky, dědulo, že jsi udělal to, na co nikdo z nás neměl odvahu, rozmáčkl z pana Burns. Záleželo jim víc na bezduchém bloku žuly než na mě. Nemám na světě jediného přítele. Máte mě, pane. Nebuďte tak vlezlí. Musím změnit nepříznivý dojem, který o mě občané mají. Pár dobrých skutků by vaši reputaci vylepšilo. Co pak nerozdávám chudým krutí plátky? S tím jste přestal v 31. roce. Začali být nenažraní. No dobře. Já vím, jak změnit nepříznivé veřejné mínění. Koupím si všechna média ve městě.
Přineste mi Šekovou knížku a paní Krtkovou. Stal jsem se na tom závislý. Jsi hodný, že mi pomáháš rozvést první náklad Lízinných listů. Co bych pro tebe neudělal, zlato? Ha, zvláštní vydání. Šílený řidič mě hazuje z auta noviny. Ha. Elegie za dědulu. Tvář tvá vychrem tesaná, toť krása z hůry seslaná. Všelikých myšlének změť, za tvým čelem víří žeť. Arci, zda zrak tvůj tvrdší žul, na líci mém, kdy spočinu. Název epizody je slovní hříčkou z filmu Jamesa L. Brookse, Broadcast News. Už konec je tvým šťastným dnům a tvář se proměnila v rum, v těch bědných troskách utone tvá podoba i mládí mé. Takhle jsem naposledy bulel, když umřel pan Týny třetí. Ty mu nesáháš ani pochodníky. Ty taky ne. Ty jsi ušel, scháněl jsi mi babi. To je prýma počteníčko, Lízo. Těším se na zítřek. Na zítřek? Já neměla v plánu vydávat další čísla. To musíš. Už jsem prodal pár lidem předplatný. Jak myslíš, že jsem asi přišel k těm pokladům? Přijmeme žurnalistní. Takže nelzne, co z novinařiny ovládáš? Nevím. Rozbrečet šprty? Bez dva budeš kritik. Ralfe, co ty? Já chci být požárnický auto. A co třeba fejetonista? Hurá, jsem fejetonista! Dobrý den. Zdravím. Mě snad šálý zrak odžije? Ano, zahrál jsem si na Ježíše. Tu je Nikla. Ber si naživu? A či je ta lebka, ze který chlastá? Aha. Jsou i důležitější věci než prachy. To je lákavý, ale pořád jste mě nepřesvědčili. Dáš si se mnou zmrzlinový pohár? Ujednáno. Součást Bernsovy mediální skupiny. Sleduj, ředitelský narážka. Výborně, ale přimaluj mu nudli, ať osladíme čtenářům ranní kávu. Klidánko, šéfe. Neříkej mi šéfe. Jasně, šprte. Radši šéfe. Posloucháte ranní jízdu s Billem a Martym. Povězte, co vás vytočilo do vrtule? Především s vámi dvěma souhlasím. Je nehorázné, že se lepétě by mohou vyvlíknout splacení pokut. Žádný plusy pro hloupý husy. Za druhé se zbalte a vypadněte. Koupil jsem vaši stanici a vy máte padáka. Puste si na rozloučenou ten rozkošný splachovací džingl. Ano, pane. Kde pak suchý záchod? Člověk musí jít s dobou. Dokázal jsem to, Smithersi. Koupil jsem veškerá média ve městě. Televizi, rádio a dokonce i piloty. Burns je pašák. Kletu si, co je tam napsáno? Co? Je tam napsáno, miluju tě, Brandín. No, Kletu si. Dneska mě můžeš zase zbouchnout. Znamenitě, ale začerveňte mi trochu líčka. Už se červenají, pane. Bravo. Teď se podíváme, jak se mi daří v čarobedně. Myslíte televizi, pane? Televizi, čarobednu, piktokrychly, hlavně ji zapněte. V dnešním duelu budu debatovat s představitelkou úpírských rolí Kozobelou o našem novém šéfovi, C. Montgomery Burnsovi. Podle mě je to rozený vůdce a chrabrý Američan. Má srdce velké jako moje dudy. Souhlasím, že s tímto názorem lze jen souhlasit. Dudy! Smithersi, znáte byla z účtárny? To je jeho dcera. Poločas kocouřího rozpadu. Scénář a režie Montgomery Burns. Stop jaderné energie. Ukážu ti, proč se ty i všichni ostatní demonstranti pletete. Tak jo! Jaderná energie vytápí ten sirotčinec a zásobuje nemocnici elektřinou. Ale co větrná energie je levná a bezpečná? Myslíš?
Nezapomeňte, děti. Jaderná energie je váš přítel a Monty Burns také. Neberte si ze mě příklad. Volte republikány. Bůh žehnej Americe. Vyrobeno v Koreji. Burnsovi patří všechno. Musím se ozvat, než bude pozdě. Týdeník Burns, už je pozdě. Ne. Drazí čtenáři, držíte v rukou poslední tiskovinu nezávislou na Burnsově mediálním impériu. Nebojíme se říct, že Montgomery Burns je monopolistický, vychloubačný... Sral vodka. Možná Burns není tak skvělej. Ta holka nám dala námět k přemýšlení. Hej, vypaká, nemyslet a chlastat. Přiveďte mi tu holku. Je mi líto, pane Burnsi, ale moje noviny nejsou na prodej. Možná tě přesvědčí malý dárek. Pošlete sem pusinku. Je, ta je nádherná. Ale moje odpověď zní ne. Hvězdičko, květínko. Jsou tak překrásné a dech jim voní po mátě. Ne, ne, nechte si svoje prokleté poníky, běžte holky. No tak, šup. Jak chceš, dal jsem ti šanci. Roztrhám tě jako vánoční pohlednici a teď ven. To nejde, máma si mě vyzvedne až za hodinu. Takže, co si myslíš o současné populární hudbě? Že odvádí mladé lidi od společenských problémů. Proboha, to jsi pořád tak vážná? Líza skazuje Burnsovi, zhebni. Ralph se šťourá v Oscarových nominacích. Pitomí řidičky! Pitomí pilotky helikoptér! Všichni v pořádku? Jeden teenager zakřičí, proč zrušili Futuramu. A sakra! Rezervace křeslíšů. Teď nemůžete odejít, jen my můžeme pana Burnse zastavit. Promiň, Lízo. A mimochodem, ta reportáž z Bagdádu byla celá vymyšlená. Ve skutečnosti jsem byl v Basře. Všichni z toho vycouvali, kromě Ralfa. Toho zlanařili do Chicago Tribune. Umím jezdit autobusem. Takže jsem na to zbyla sama. Ale jdi vňukat někam jinam, ségra, stojíš mi ve světle. Bárte, ty jsi tu zůstal. Lízo, naučil jsem se tu důležitou věc. Peru je mocnější než hořící pytel hnoje. No ne, to je úžasné. Svoboda projevu. To je skandál. Od kdy jsou známé osobnosti terčem satiry? Vždyť jste na ně poslal svoje gorily, pane. Nenesu zodpovědnost za to, co přikážu svým gorilám. A nemůžeme tu dívku umlčet nenásilnou cestou? Nenásilí ještě nikdy nic nevyřešilo. Fajn, vybač, Koro. Ať je tedy pobašen. Co je? Tati, pan Burns nám vypnul elektřinu, nemůžu tisknout svoje noviny. Tyhle baterky jsou naše poslední záchrana. Já řeknu ti to, co chceš, ty řekneš mi to, co chci já řeknu ti to, co chci já řeknu... Ale stálo to za to. Pitomej Burns, vypne mi prout, sníží mi klientskou bonitu. Lízo, možná ti pomohu. Vy se nezlobíte kvůli tomu skydrážkovi? Ne, pobavilo mě to. Mýval jsem takového ředitele. Tak, pojď se mnou. Co je to? Tohle, mladá dámo, je cyklostyl. Ručně ovládaný rozmnožovací přístroj nepotřebuje elektřinu. To už je dávno. Tidy mau. Prodám židli, vhodná k sezení.
Cena $5 nebo dohodou. Konečně ve 92. jsem se s tou židlí znovu shledal, ale už to nebylo ono. Heč, jsme tu zas. Líza válí, Bernd se spálí. Krucinál, válčím s malou holkou a prohrávám. Smidrsi, to chce koalici zla. Moje koalice, moje úžasná koalice, všichni mrtví. I z Rudy potřebují vzduch. Sakra, seberte jim hodinky. Musím najít jinou cestu, jak porazit tu malou holku. Řekněte, byla vaše dcera vždycky taková rozhněvaná rebelka? No jo, ona se pořád snaží předělat lidstvo. Zajímavé, jen pokračujte. Tak počkat, že vy chcete na Lízu vyhrabat nějakou špínu. Vy jste mě dočista prokoukl, bravo, dejte si pár pilulí na oslavu. No, když jinak nedáte. Tak, povídejte ještě o vaší dceři. A řekněte to téhle lampě. Jasně. Zajímá se o buddhismus, dechové nástroje, nenávidí znečištění a nedá si to vymluvit. Bláznivá liberálka, co? Nějaký milý? No, motá se kolem ní ten chudák Milhouse. Zbožňuju, když hňupové neví, že jsou hňupové. Ano, není nic ubožejšího než sebe klam. A vydá, nazdar šviháku. Líza je pak otvrdí otec. Tati, jak jsi to mohl udělat? Nezlob se, zlato. Ale taky jsem tě pochválil. V rubrice životní styl. Líza má šik plastový korále. No, aspoň už mě pan Bern s ničím nepřekvapí. Líza miluje Milhouse? Ne! Jsi frajer měsíční Milhouse. Je to snadné jako rozmáčknout bravence. Víte, že... Vem si peněženku a nech mě být. Závěrečné číslo, vzdávám se, to není fér. Trhá mi to srdce vidět takhle vlastní dceru. Ještě ji slyším, já to tak nenechám. Tobě to jde, klapity klap, klapity klap. Mart, dneska si kvůli Líze dáme nočku. Uvaz kotel kafe, vypí ho a začni dělat hamburgery. Tomu tedy říkám výročí. Homrův hlas? Moje dcera jenom nabádala ostatní, aby mysleli vlastní hlavou. Jsem sice její otec, ale až vyrostu, chci být přesně takový jako ona. Ale pořád chlap. No, táti, to je moc hezké. Bohužel už vím, že jeden plátek svět změnit nedokáže. Barneyho polnice? Lízo, díky tobě jsem pochopil důležitost nezávislých médií. Tak si tisknu vlastní noviny, i když většina zpráv je stažená z internetu. Kdo chce výtisk Lenyho žurnálu? Vy máte taky noviny? Přečetl jsem si v Homerově hlase o tom, co jsi pro nás udělala a napadlo mě, že budu klást vlastní otázky, abych se dobral skutečný pravdy. Pravda o Karlovi je bezva. Někdo to musel říct. Přečtěte si Viliho výlevy. Recenzuju tam nový traktory. Jsou to šmejdi. Vidíš, Lízo? Místo jednoho mediálního magnáta tu teď pobíhají stovky cvoků, který veřejně šířej svoje pomatený názory. Na to jsem moc pyšná. Jste ty Pety nebo Selma? Zkuste náš kvíz. No to mě podrž. Jsem Selma. Asi je opravdu nemožné ovládat všechna média. Pokud nejste Rupert Murdoch, to je muž na svém místě. Naprosto souhlasím. Smithersi, jsem hrdý muž a nerad přiznávám porážku. Ale jedna věc mě určitě rozptýlí. Nákupy. Tak
Tak jo, tak vám se epizodky, co se vám to moc líbilo, že tak napište do komentářů, jak se to líbilo vám. Za mě to je všechno a u dalšího dílu. Čus.